Chupas que dia, acertando e eu deixo ver tanto graças a o super me boi ação longe, se não tá com trouxitos com o eco. Esse do música, esse do da risa, tá com o eco. Tá com o que tá nei? Ale, já jsem se nerozmluvil před natáčením, jo? Jsem idiot? Ale OK. Jdeme na druhý level. Což bude taky sranda docela. Jdeme na to. Na hospital. OK. Může to budu dneska dávat, jako. Takže, sotva jsem dával tam ty první levely v tom prvním levelu. Nevím, jak to bude vypadat dneska. Dobře, tak už je to v řiti. Teď se mi oficiálně přesoudařit. Jo, aha, on se nedá takhle, jo, dobře. Co? Ale já jsem to Dobrý. Ale blady. Ne, dobrý. Tak. Ještě větráky, ne. Já nenávidím větráky. Ty mi vždycky dokážou dohnat k šílenství. Ježiš, aha, tak takhle prej ne. Musíme se dobře odrazit. Dobře. Jo, takhle se to asi nedá. Já jsem zapněl, sorry lidi. Tak, si to zkrátím. Jo, tak takhle prý ne. Jo, možná bych toho mohl dát někam do řitě. No, bych mohl restartovat celý level, protože jsem se teďka hrozně zdržel. Jo, dobře. Co? Vec? Musím takhle držet, no. To je teda nějaký fake. Já se tam chci dostat. Dobře. Jasný, jasný, já to chápu. No vlastně ne, ale OK. Dobrý. Ale co tamto? Jak to, že tamto? Jo, aha, tam je díra. Já jsem si říkal, že není díra. Díra. Ale tak už, ale tak už. Už. Pozor. Ne! Dobře. Mně se vůbec nedaří, abych protože řekl. Dobře. Já zase říkám dobře, ty vole. Já se na to můžu vykašlat. Ale co tam to, jak to? Co když nezapojím shift? Co se to ani nedostanu, to je dobrý, no. Ale jak to, ty vole, máš padat rychleji. Ale, já jsem se zase zasekl na jednom levelu a ty vole, teď už se nezostanu přes něj, to je fakt super, ty vole. No, konečně. Není možné. Šne, teď tady budou tyhle ty svině. Ach jo. Za co? Nechci mít tady tyhle ty svině v baráku, teda ve hře. Těch
chceš vždycky dokážu pěkně nasrat. Protože oni jsou prostě hrozně pomalí nebo moc rychlí, to je jako, dle toho jako, jak ten level děláte, že? Ježiš! Já jsem si to posral, jsem se tam nějak úplně zasekl, ty vole. Jo, aha. Dobrý, tak to už by na A plus nebylo, tak možná bylo, ale tak kašlu na to. Dobře. Já jsem, nechám se aspoň zabít tou sviní. Dobře, tak to už dobí nebylo. Já to zkusím na starý klávesnici, neboli na klávesnici od notebooku. A na ty to je normálně líp. To je až hnusné. Jak hnusné vy, děti. Jak hnusný objev toto. No tak asi prý moc nejde dobře, no. Moc lépe to prý nejde. Ale ne, prdele, fakt, ale už, já jsem to můžu vysrát. Že já jsem to zase zapínal, toho Super Meat Boy. S ním si zase akorát zkazím náladu. Takže, že to natáčím ráno, takže, no ne ráno, že už je dopoledne, jo, ale... Teď budu mít odpoledně špatnou náladu, teď budu nadávat úplně na všechno, že jsem to vůbec zapínal. No, dobrý, konečně. Ne, tohle ne, já tohle ten level nechci, prosím. Ušetřete mě od tohohle levelu. Jo, aha, tak takhle prý ne, já jsem si vlastně odrazil tam, já jsem zapomněl. Já už ale vím, jak to tam to udělat. Tam se stačí akorát tady. Jo, takhle, aha. Takhle jsem to měl na mysli, hop. Ale ne, jak to, já jsem se nedotkl, to není pravda. Čte hubu, nedotkl jsem se ho. Nic takového, já jsem se ho prostě nedotkl, protože bych se ho dotýkal. Taky, že? Dobré. Super nevydržel. Ne, duha je. Jsem ale na ty pásla, že kde prostě vůbec nemluvím, ale já se prostě soustředím, já se omlouvám. Protože se soustředím, ale... To soustředění se mě nepomůže, to je na hovno. Já jsem mluvila, že hrozně moc slyšíte ten mezerník, jo, prostě... To už není prostě moje vina, a jak to, že jsem se neodrazil? Dobrý. Jo, dal jsem to, easy. No, to bylo hrozně easy. Ne, to jsou tady tyhle ti větší, tohle nemám rád. Ach jo. Šnec si zasraní. Co? To jsou ty levy, kde to bylo ještě jednoduchý. To bylo vlastně v prvním partu, že? To je možná pravda. Možná bych to už mohl začít dělat správně. Jak to? Co? Ale... Si počkám. Ten, kdo si počká, ten se dočká. Ne, já už jsem to měl promyšlené ultra úplně, už jsem to měl. Jo, yes. Ježiš, kde jsem tady. No, ten level je jakž takž easy. Tak už se zapájají i klíče.
Jo, tak tady jsem si dělat speedrun, no. To mě fakt těší. To mě fakt hrozně těší. No, speedrunní, ne? No, takže tu tady. Jo, já jsem se možná mohl nějak chytit, že? Jak šikovně, abych tam nezajel. Jo! Už jsem to mám spadl, dobrý. To bandáž tam. Ale tak, ne, to už jsou tady tyhle ty lítající, jo. Si až srandu. Je tady tyhle ty lítající, já vidím možná víc, jak tam ty plazící. Ty plazící jsou ještě jak tak v pohodě, a tyhle ti už nejsou v pohodě. Já jsem se tam sekl zase. Dobrý. Ne! Tak, dobrý. Jo, aha, tam je voda. Ta krev nebo co to tam je, já nevím, co to je. Z krev, I guess. Ještě si musím se pro ten klíč tamhle. Tak to je... Jo, jasný. Dobrý, žiju, nějakým způsobem, nevím jakým, ale žiju. No to jsem zrovna udělat nechtěl, no. Nebyl had. Ale ne, do háje. Dobrý, jakým způsobem žiju. Dobrý, až se mám spadlo tam ty mezery, co? Mezery. Ne, do háje. Jo, aha, tak takhle se tam jí nedá. Jo, dá vlastně, ale je to pro mě něco těžší žít tady. Ne! To je, Ale co? Prostě what? Prostě ale on se tam, Já se prostě vždycky bojím odrazit doleva. To je na hovno. Není, já jsem se srandu. Dobrý, teď to dám, teď si věřím. Tak prý nedám, no, dobře. Tak už si nevěřím. Já se na to můžu vysrat. No, dobrý. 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 Ne! Ale já jsem o tom tam nevěděl. Já bych mohl jít tam tu dno, že? Možná bylo i lehčí. Aby se o tom takhle nenervil. Bude šťastný jako Super Meat Boy. Dívám, proč mě netuším. Já jsem se bál odrazit do háje. Dobrý. Já jsem se, ale jak to, já jsem myslel, že se odrazím tamto. Už jsem se neodrazil. Ují. Ne, to není fér. To není fér, jak to, že to nejde tamto?
Ja som to na plus asi, jo, ja neviem, ja som sa nekoukal. Jo, tady sú už lasery, jo, to si dá to srandu za mňa. Asi ne úplne, asi úplne si za mňa srandu nedelaj. Som to pokadil. Ne, doháje. To dávam. Ne, ja som to pokadil. To nevšim, ale... To je tohleto, jo? Tohle to je v uvozovkách easy. Dobře, tam musím nějak zpomalit, jo. To není prostě normální. Jdom se, že to není normální. Slušně se bál, že spadnu tam. Tam spadne. Teď musím dolů, ne? Tak, dobrý. Ne, to je tady tenhle ten level, tak to ne. Tohle to nenávidím. Tady jsem se vždycky hrozně moc narageoval. Protože tady tohleto, to je takhle, to je tak blbej varovaný tady tenhle ten level, to není normální. Tady ten level nenávidím. Hlavně ten boss fight, to bude taký horor. Tak, teď musím mít jen takhle. Jo, takhle ne, jo, jasný, já to chápu, a pak tam musím, jo. Jasný. Já se omlouvám. Já se omlouvám, že jsem byl vyrušen, já jsem musel zajít se psem, takže... Každopádně už jsem zpátky a jdeme tenhle ten level udělat, ať můžeme jít domů. Ať tenhle ten díl můžu ukončit, vlastně nemůžu. Musím dělat ještě bose. Ale nebudu muset, že ne? Že ne lidi, že ne to nebudu muset dělat. Musím to na notebook klávesnici. To je trošičku lépe přece jenom. To se asi moc nezdá, ale i trošičku jo. Dobře. Dobře. A to dám, to je easy. What? To jak jsem udělal, můžete mi to vysvětlit? Tak. A teď musím opatrně. Vysoce opatrně. Yes! Jo! Já to na ten level udělal, není možné. Dobře, teď bude boss fight. Já jsem ještě neudělal ani já sám. Co to kouknem? Nemačkej to. Ježiši, krev. Jo, teď to vyleze tady na tom. Je, měl jsem milé, já proč mě musí zabíjet?
Ježiš, ne, se. Ne, nemo. Trochu se to nepovedlo. Ne, ne. Já kurně to špatně. Takže tady nejde změnit ovládání. Takže to je mezerník. Jako špatnou odezmon tady tyhle klávesnici. Nebo ne špatnou, ale jako membránová klávesnice sama, sami o sobě mají celkem špatný odpor kláves při stisku, takže... Tak... Ty už to dělám na tý, starý. Ale ne... Jak to? Vlastně teď by mě se nezabil. Vlastně jsem zapomněl, že mě vlastně zabije. A jen teď to dám. Teď si věřím. Try hard. Tak toho moc velký try hard nebyl, teda bych proto řekl. Nebudu vám lhát. Tak tady jsem nebyl. A kam se, tady se musím kam jako dostat. Já jsem, ne, ne, no, no. Ne, už jsem to mal. Dele, fakt, ale už. Maso. Zachcené, já jsem nevěděl, co tam mám dělat, no. Nesuďte. Ty už něco hodit můžete, protože už nic tam mám dělat. Ne, vlastně nevím, já jsem nevěděl vlastně, co se tam děje. Já se na to můžu vysrat, já se na to fakt... Já se na to fakt můžu vysrat, až tohle to dám, tak ty vole, tak tady budu řvat na celý barák, ty vole, jo, dal jsem to. A to radši ne. Vy si pak nemyslí, že vole sousedí a to nechceme, ne? Dobrý. Dobrý. Jo, musím chytit tam ten klíč. Chápu. Ne, já jsem retard, já jsem nevěděl, že on bude skákat. Ale dobrý už, co se tam mám dělat. Aspoň. Já tohle to už dávám. Ne! Ale jak to? Když jsem nebyl tak vysoko. Jsem zase na tý... Na tý... klávesnici. Ne, doha je, ale fakt už. A proč je vůbec zlej? Teď mi vypadá pěkně. Ještě se směje. Ne, doha je, ale fakt už. Mě už tohle to prostě nebaví do prdele. Se na to můžu vysrat. Dobrý. Co teďka?
Eu sinto dal. Ligue. Eu sinto dal. Не город. Сызлай. Tak dobrý. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr. Mě to teda hodně bavilo, abych Frodu řekl, no. Uvozovka bavilo. A já se uvidím u dalšího videa. A zatím čus! Pete to. Tady máme. Jo. No dobře. Jdeme tak si tady spray.